Vstávej. Ráno. Dobrý den. No, tady máš megafon a máš hlášení. Je právě 7 hodin a začíná hlášení městského rozhlasu. Přejeme všem lidičkám moc krásný den. Je sobota 29. prosince a všem lidičkám přejeme krásný nový den, abyste si ho užili. Máme 20 stupňů Celsia. Jednoho dne jsme se vydali s mým kamarádem Jupedem na víkend do Athén. Ano, to je Jupede. Jelikož jsme oba dva intelektuálně a kulturně založení lidé, vydali jsme se na 4 dny nasát atmosféru do řecké metropole, která kdysi stála u počátku evropské civilizace. Celá aglomerace se skládá z 38 osad, kde dohromady žije 3,5 milionu obyvatel, z čehož ovšem pouhých 40% tvoří Řekové. Ve městě je stále nespočet antických památek a například divadel je tady více než v Londýně. My jsme ale do Athén přijeli hlavně také zapařit. Zamířili jsme na athénskou stodolní ulici zvanou Psyry. Nachází se tam spousta barů, hospod a diskoték. Nalévají tam české pivo a okolo půlnoci se tam vyrojí spousta Bangladéšanů a snaží se vám vnutit nepotřebné věci jako svítilny, balonky nebo třeba megafon. My bychom ale nikdy nic takového nekoupili. Takže až budete v Aténách, nezapomeňte se stavit do Psyry, protože tady to opravdu žije. Vstávej, už je 7 hodin. Máš hlášení. Vstávej. Ráno. Dobrý den. Vole, ještě Tak pojď už, jdem. Počkej, ještě 3D, vole, jestli vlastně... Jo, ukáž? No, máš to dobré. Teď už půjdeme, tady. Nebojte se nic, za 2 minuty odcházíme. Za 2 minuty jsme opravdu chtěli odcházet z hotelu. Zarazil nás ovšem déšť, na který jsme nebyli vůbec připraveni. Měli jsme namířeno na trh a s tímto jsme vůbec nepočítali. Naštěstí se ale na scéně objevili Bangladéšané a zachránili nás. Ti samí Bangladéšané, kteří nám v noci prodali megafon, se najednou vyrojili na ulicích a začali lidem nabízet deštníky. No, 1 piece, 1 euro. Okay, where are you from? From Bangladesh. Dhaka. Dhaka. Yeah, Dhaka. Dhaka is good.
Momentálně jsme před atenským nejproslavenějším trhem, kde se dějou úžasné věci, tak se jdeme na to podívat společně. Pojďte všichni novní pozděte si všechny známe, my vám dobrou radu dáme, neboť právě otvíráme, prodáváme, vyděláme, co kdo chcete, tak to máme, co nemáme, objednáme, všechno známe, všechno víme, poradíme, posloužíme. Stál krámek v naší ulici, v něm párky buřty s hořčicí a bonbóny a sýr a sladký mák. Tam chodíval jsem potají, tak jak to kluci dělají a ochutnával od okurek lák. A pro mou duši nevinnou pan vedoucí byl hrdinou, když po obědě začal prodávat. Co to je za zatele? What is this? Šašak? Tu vole, tak to mají žraloka tady. Šák, to je jeho hlava, jo? How much is the fish head? Doesn't sell it? 50 euro. 50 euro just for head. 50 euro za hlavu? No. No 50. 20. 20? 10. Teď uvidíte něco, co jste ještě nikdy neviděli. Jelikož jsou Atény město, kde byly založeny olympijské hry, my nemůžeme chybět na tak záživném sportu, jako je šerm. Jirko, kdy tu jsme? Na vodním polu v Panaténa i pod Atény. Aténa na polu. Plavej! To nejlepší jsme si ovšem nechávali nakonec. Dali jsme si kebab na posilněnou a vyrazili jsme na dávné sídlo řeckých bohů na Akropolis. Čeňku, když tu tak sedíš, nedýchla na tebe náhodou ta starořecká kultura nějak? Absolutně. Na mě to má takové účinky, že já bych najednou nejraději skládal básně, zpíval písně. Σε μένα θα γυρνάς πάντα σε μένα, στα δύσκολα θα είμαι εδώ για σένα, το ξέρεις πια πολύ καλά αυτό. Σε μένα θα γυρνάς πάντα σε μένα, γι' αυτό να μην ακούς ποτέ κανένα, κανείς δεν σ' αγαπάει όπως εγώ. Na mě to jde taky. Έλα και γύρε το κεφάλι, στα χέρια μου τα αγαπημένα, να ζήσεις το όνειρο και πάλι. Έλα σε μένα, κι αν δεις καραβιά να σαλπάρουν
κι αν δεις να ξεκινάνε τρένα, μην πεις μαζί τους να σε πάρουν. Έλα σε μένα, έλα σε μένα. Έχω μια θάλασσα σμαράγδια, μ' αγάπη κύλιο και Athénskému lidu se dává na vědomí, že Čeněk, Stýbo a Jupede odjíždějí domů. Opakuji, konečně od nás budete mít pokoj. Konec hlášení v českém jazyce.